Tak co pak si dáte? Pitíčku dobrýho. Ale já nevím, tak asi minerálku, ne? Ale minerálku. Ale dej si pivo a panáka, ne? A když beru antabus, ne? A když si to dá normálně přechlastat. Fakt? Dobře, tak víš co, dej mi panáka. Tak jo, vidíš, děkuju, no. Já už jsem zase na krupisi. Je to dobrý. Tohle si... Je to dobrý. Je to dobrý. To víš, že to je dobrý. Dobrý to... je to. Nebylo dobrý, tak nechlastám. Nejsou tady. Chcete tam paraplíčku, ale jo, dejte nejsou mi. Tady, je to dobrý. Dobrý je to. Co si dáme? Minerálku. Ale no tak. Vy jste viděl nějaký vtipálek, ne? No já nemůžu, já piju antabus, beru minerálku. Já ten tvůj křichtvodinku znám. A já nepiju. Ty nepiješ, to chyba. Chyba. Dej si panáka. Nemůžu, já když piju, tak vidím bílý myši všude, všude, všude. Na to se vybojím, když se zléš, bude ti dobře, budeš happy. Věř mi, bereš to? Já tě znám od někud, ale jak to bejt. Hele, já jsem denně nalitý tak, denně, ale pozor, já jsem dělal dřív naproti alkoholním, ale pacienti mě naučili chlastat, víš, a je s nima sranda, že skoro dobrý a to. Ale já jsem denně tak vykrupený, že mý rodiče jsem neviděl 5 let. A to bydlím s nima. A ty jsi dělal na protialkoholním. Protialkoholním? Já si říkám, že tě od někud znám. No? No? Myslíš, že tam jsme se potkali? No, tam... Počkej, tak, ale... Co si dáš? No, minerálku. Nemám, to jim nemám. Já ji vidím. Minerálku. Co vidíš? Myš! Počkej, myš. Tak... Odrušíme to anténou. Dobrý. Vidíš něco? Myš, nehej mi se, počkej, nehej mi, to, hele. Tak jo, je radši. Tam se děje. No, co je? Jo, je pryč. Dobrý. Vada myši, všude myš. Nalej mi, ať nevidím myši, já vidím myši. Co si dáš? To piješ, to je jedno. Já to piju ze dvou radši. Všude po mně lejou myši, ale jsou. Přiměřeně. Vstříc s novým dobrodružstvím. Světlu vstříc. Hele, vidíš, myš, tam plave myš. Nech to plavat, normálně to tam smahně a je to. Hele, jsem chodil věc, tady se dějou takový věci. Tady třeba přišel chlap, hele, tady si sednul, normálně lil, ne? A po baru mi tady chodil takhle velký pán. Takhle velký pán, chápeš to? A on říká, Ježíš, co to je, co to je? A já říkám, pane cestovateli, řekněte mu, jak jste v Jižní Americe poslal toho šamana do prdele, že nic neumí. Tady je taková sranda, ale sem mi chodí frajer. Sem mi chodí frajer, bereš to? No, beru to. A dělá na jeřábu. Ten tvůj ksich znám, ale těch to ve. V 70 metrech dělá na jeřábu, ne? A teď vidíš dole, jak jde svačinář pro ty svačiny, ne? Jo? A žve na něj z těch 70 metrů, no, žve. Vem mi tam pivo! A on tak na něj šumí nahoru, ne? A udělá. A on říká, ty magore, říká, pivo! A on zase. Ale tak on těch 70 metrů zase rozumíš dolů, potom se počkej. Lezeš dolů a říká, já volám, že chci jedno pivo, magore. A on říká, já jsem tě slyšel, já se tě ptám, světlý, tmavý nebo řezem? Už se uchlastal. Už se uchlastal, bereš to? A my si taky uchlastáme. My si taky uchlastáme. Světlu stříž. Jak říká Žižka, alkohol je náš nepřítel,
na přátelství, nelekejme na možství, nelekejme. Já ti řeknu, co je problematika alkoholu. Ty se ožereš, tak ten chlast s tobou udělá ale úplně jiného člověka, jo? Jenže ten jiný člověk si chce taky napít. A tam je ten... Nech to být. Co je? Znám tě, no, vodníku máš, vodníku tě znám. Já ten si taky vodníku znám. Já jsem měl něco s tvojí mámou. To mi je vědět. Já jsem se muchloval s tvojí mámou, slyšíš to? Já jsem přefik dvakrát tvojí mámu. Tato už to nebyl a pojď domů. Vrš to. Znám, no. No, aby ne, taky, to je můj dnešní host, Loufan Alex Hagen. Život je takovej! Krátký den, starý den! Život je takovej! Ty se to zaslížel! Zase to!